Vítejte u středečních novinek. Společně s Jirkou jsme tady připraveni zase si hezky popovídat o tom, co se stalo ve světě videoher. A to nejenom v tom širokém světě, všude kolem nás, za hranicemi České republiky, ale i tady u nás, uvnitř v naší, naší kotlině. Tak si budeme povídat třeba hnedka na úvod. To bude mít Jirka za chviličku na tématu. Budeme se povídat o JRC, o nový majiteli, o tom, jak se ty prodejny změní či nezmění. Ale máme tady informace taky o Bliskonu, o, o hře podle filmu Tiché místo, nebo nebo třeba o liaskách ve Snowrunneru. To jsou všechno věci, které budeme tady rozebírat. Tak prostě to znáte, no. jdeme na to. Začneme takovou pozvánkou, pozvánkou, abyste si přečetli rozhovor na našem webu, jak už zmiňoval Zdeněk na začátku, protože jsme vyspovídali obchodního ředitele společnosti Smarty Rudolfa Konečného. Společnost Smarty před několika měsíci získala síť prodejen ERC a nás pochopitelně při této tý příležitosti, když jsme konečně měli možnost se na něco zeptat, zajímalo, jaký novinky je RC pod novým majitelem chystá, jak se zápasit s konkurencí, ať už na poli kamenných prodejen, tak i pochopitelně e-shopu a jaká je vůbec budoucnost JRC RC značky zda bude zachovaná, v jaký podobě, jak to ovlivní třeba ty prodejny. Tlumočit na tomhle místě v novinkovém souhrnu celý ten rozhovor, pokládat mý otázky a následně na ně odpovídat ústy Rudolfa Konečního, respektive tlumočit jeho odpovědi by bylo poněkud hloupý, tak já namísto toho využívám této tý příležitosti a říkám vám, jděte si ten rozhovor přečíst v celý dílce, pokud vás zajímá, ale samozřejmě pro potřeby těch novinek jsme si vytáhli některé zajímavosti, které považujeme za důležitý a který určitě naplňují i ten potenciál nějaké nějaký aktuality a nějaký zajímavosti, nějaký novinky. V první řadě nás zajímalo, proč vlastně společnost Smarty chtěla prodejny ERC, proč chtěla získat tu značku, tu síť a odpověď byla jednoduchá, Smarty chtělo expandovat, chtěli vlastní kamenný prodejny, kde by mohli nabízet své produkty chtějí reagovat taky na změny, kterými prochází prodej videoher, prozradil nám obchodní ředitel společnosti Smarty s tím, že a to je myslím asi to nejdůležitější pro začátek, v Česku i na Slovensku chtějí zachovat víc než 40 prodejen, nechystají se na žádný velký rušení s tím, ale že většina se bude přesouvat do větších a lépe umístěných míst Například v rámci těch obchodních center, kde už jsou teďka zastoupený, ale prostě získají nějakou jinou plochu. Smarty chce taky prodejny JRC modernizovat s tím, že ale značka JRC jako taková má zůstat zachovaná a to pro ten segment herních produktů. A to je důležitý, protože v prodejnách JRC už se v budoucnu nebudeme setkávat jenom s hrama, konzolema. Počítačem a příslušenstvím, ale ještě ve větší míře než teďka s merčem a dalšíma věcma. A právě i třeba s nějakou elektronikou, kterou prodává právě smarty a mm -hmm. prostě s jejich produktama dojde k takovému sloučení toho, toho sortimentu, ale vždycky tam má být ta herní část, která bude vystupovat právě pod tím názvem JRC. Prodejny JRC jsou v dnešní podobě pro představu JRC nevyhovující, to mě zaujalo mm. podle nového majitele. Ty nové obchody mají být proti těm současným větší, zásadně se má proměnit jejich ergonomie, ale taky design a právě ten čistě herní sortiment se má rozšířit o tou mnou už zmiňovanou elektroniku. Spíš než klasické prodejny, v budoucnu mají ty obchody připomínat jakýsi showroomy, kde bude vystaveno to nejlepší, nejzajímavější, nejatraktivnější z nabídky toho, co se pak nachází samozřejmě i v e-shopu, na internetu, tak, aby jsme si to mohli nejen prohlídnout, ale potenciálně taky vyzkoušet. A co jsem tak měl možnost vypozorovat, tak uh, nějaký ty stížnosti na tu nemožnost si přímo na že ty produkty vyzkoušet, se skutečně hmm. objevovaly ve vztahu k tomu současnému třeba konceptu těch prodejn jako takových. Pak nám bylo ještě prozrazeno, že v těch prodejnách chtějí v budoucnu klást mnohem větší důraz na servis zákazníkům, chtějí víc radit, chtějí, aby ten personál, ty zaměstnanci byli skutečně proškolení a byli schopní odpovědět na otázky i úplným lajkům, ale třeba i náruživým hráčům, který mají nějaký jako konkrétní specifický dotaz. Chystají taky VRCčku speciální služby pro zákazníky a takzvaný herní centra, který se budou ještě odlišovat od těch klasických prodejen, ačkoliv jich jejich povaze samozřejmě bude taky prodávat a nabízet nějaké produkty. Pokud je o ty speciální služby, tak mezi ty patří například možnost nechat si sestavit počítač na míru. Zákazník hmm. na prodejně může probrat své požadavky s proškoleným prodejcem, tak jak to prezentuje JRC, představit mu svoji představu, tak jak by si ten počítač přál mít nebo na co si přeje používat. No a prodejce mu má doporučit buď nějakou už Existující sestavu anebo složit počítač na míru. Alespoň uh, virtuálně v tu chvíli na té prodejně a následně si ho nechat prostě zaslat co možná nejrychleji. Pokud jde o ty velké herní centra, tak ty plánuje RCF v budoucnu otvírat zejména ve velkých městech pochopitelně a mají nabídnout hráčům primárně zážitek, říká zástupce ERC. Mají to být takzvaný meky gamingu, doslova tenhle ten termín se objevuje, s tím, že mají nabídnout široký sortiment merče, deskových her, ale třeba i komiksů. Určitě může někdo na tomto místě nabídnout, že ano, takovéhle věci se už ale v nějaké míře objevují teďka jo, třeba v prodejnách RC, ale v budoucnu to asi bude ve větší míře zastoupený. Bude to stejně, stejně důležitý segment, jako ty samotné krabicové hry, u kterých prostě to kde si začínalo. Kdo je dneska typický zákazník RC? To mě konec konců taky zajímalo, jestli jsou to třeba uh, rodiče kupující hry třeba pro děti, jo? jestli jsou to právě spíš lidi, kteří se ve hrách tolik nevyznají a potřebují pomoc. Ta odpověď mě docela překvapila, protože zástupce RC říká, že dneska jsou to zejména pravověrní konzoloví hráči, Budoucnu by, ale rádi v RC nalákali co nejširší veřejnost. To znamená, pokud možno úplně všechny a všem vyhověli těm skupinám hmm. těch potenciálních zájemců. Já to uh, skroč, uh, vkočím, vkočím, skročím všechno dohromady. Ale uh, myslím, že to, že to jsou ty pravověrné konzoloví hráči, ti, kdo tam chodí nakupovat, je ráno tím, že prostě hry pro konzole, pokud se bavíme o těch exkluzivních titulek, hmm. se prodávají sice na internetu, ale prodávají se v těch oficiálních shopech, který tu cenu můžou mít poměrně vysokou. A proto těm hráčům se snad ne nevyplatí to koupit, ale prostě že si pro tu krabicovku dojdou? Protože u PC ten segment je mnohem roztříčně. Já proto nemám jednoznačnou odpověď, konec konců proto jsem říkal, že i mě částečně tahle ta odpověď Jasně. ze strany RC překvapila, protože jsem spíš očekával odpověď ve stylu, no to jsou spíš rodiče doprovázející třeba děti mm -hmm. a ty rodiče už sami jo. ani nehrajou, takže ocení tu pomoc, nebo jsou to třeba pro rodiče, kteří tam jdou i bez vnoučků a potřebují poradit. Že to jsou konzolisti, to, jak to vysvětluješ ty, by do určitý dá, míry dávalo smysl, nebo vůbec nemám, nemám ambici ten argument spochybnit, ale já si myslím, že to bude ještě trochu složitější ta odpověď. Myslím si, že tady na to úplně není místo na ploše toho novinkového jsou až to bude velice specifická skupina konzolových hráčů, kteří z nějakého důvodu preferují krabicové verze, z nějakého důvodu nevyhledávají specializovaný a nutno podotknout třeba i levnější prodejny, z nějakého důvodu si nechtějí nechat ty hry třeba zaslat z e-shopu. Nemyslím si, že to je úplně jako Nějaký obyčnej, typické okay. hráč na konzolích, a jako to, kdyby byla nějaká homogenní hmota. Myslím, že i tenhle segment se liší. Myslím, že to bude spíš třeba člověk, který jako už dneska tolik nehraje nehledí na korunu třeba, takže vlastně mu jedne si, jestli se to na internetu podá za stovku nebo o stovku nebo o 150 korun levněji, nekupuje si hry třeba příliš často a když už se rozhodne, no tak to je proto, že třeba už v tom nákupáku zrovna je a řekne si, a tak já si nějakou hru vezmu a chci jí v tu chvíli a nepomýšlí třeba na to, že by se podíval někde jinde nebo zkoumal. A tady je zase samozřejmě výhoda no. toho RCčka, že v těch nákupácích jsou zastoupený. No a tím se dostávám k samotnému závěru, ačkoliv v tom rozhodu je toho samozřejmě mnohem víc. Zajímalo mě, třeba, jestli je i třeba větší ambice momentálně RC soutěžit na poli těch e-shopů. Tady Smarty říká, že oni, co by původně Smarty.cz internetové prodejce, mají to know-how, který můžou nabídnout. Konec konců už měli začít se změnama na e-shopu, který teďka měli probíhat spíš pod povrchem, který zákazník hmm. běžnej běžný neměl zaregistrovat, ale už za pár týdnů je RC spouští úplně novou podobu e-shopu. Pochopitelně na nějaký jako vyhodnocení toho záměru, té celkové investice a toho, zda ten vstup nebo opakovaný vstup na ten český trh z pozice smartyho přes JRC bude úspěšný, na to si musíme počkat, to můžeme hodnotit nejdřív za Přesně. rok, možná díl. A určitě do toho vstoupí i ty okolnosti, které třeba nelze předvídat, jako byla pandemie koronaviru, která do znační Je míry třeba tý. omezila chod těch prodejen. A v obecní rovině ano, asi všichni očekáváme, že prodej krabicových her jako takových se bude v budoucnu jenom propadat, nejen hmm. na PC, ale i na konzolích. Takže by mě nepřekvapilo, kdyby mi ten typicky videoherní sortiment byl v čím dál menší míře příštích letech zastoupený, a ne jeho vytlačovali, ale spíš nahrazovali ty další doprovodné věci. Hmm. Teď už ale pojďme od uh, prodejny RC do Ameriky uh, ke společnosti Blizzard. Pokud patříte k fanouškům této společnosti, hrajete hry, uh, jako je Diablo, Overwatch, uh, Warcraft, Starcraft, prostě všechno, co Blizzard vydává, tak uh, určitě máte rádi BlizzCon, možná jste se ho i účastnili sami, když to ještě šlo, a možná proto jste i smutnili, když ten loňský ročník, který měl proběhnout klasicky v listopadu 2020, byl zrušený a přenesený na letošní únor, co by Blisk Online. A očekávali jsme, že i letos to proběhne podobně, respektive tedy, že ten únorový Blisk Online náhražka toho tradičního listopadového klasického Bliskonu proběhne a všechno bude stejný. Ale ne, vývojáři z Blizzardu vydali na oficiálních stránkách prohlášení, v rámci kterého přinášejí dvě důležité informace. První, tu jsem tady naznačil, Blisk Online, jak se nazvala legračně ta onlineová varianta, Tohohle, z toho veletrhu nebo spíš konu, tak ta se v únoru prostě jednoduše neuskuteční. Nemá žádný další termín. Výváři to vysvětlují tím, že uspořádá takovouhle akci, a to i v prostoru online, byť pro ten příští rok a řekněme nadcházející roční se počítalo s tím, že už v Anaheimu možná bude nějaká část živých návštěvníků, že to bude taková ta hybridní akce. Tak Blizzard říká, prostě ohledu na to, jakou to má podobu, tak to stojí nesmírný úsilí celého Blizzardu něco tak uspořádat. A vyhodnotili jsme si, říká Blizzard v tom prohlášení, že je pro nás v tuhle chvíli efektivnější, lepší a je to i pro vás hráče lepší věnovat se hrám. Věnovat se všem těm týmům, kteří na těch hrách pracují. V tom prohlášení, myslím, to není zmíněný, ale logicky tím naráží vývojáři z Bezardu na Diablo 4 a Overwatch 2. To jsou hry, které jsou zdaleka nejblíž z toho plánování. A samozřejmě jsou tady i tituly, které vyšly, jako je třeba Diablo 2 Resurrected Edition, která určitě potřebuje nějaký servis. Takže prostě řekli, že z tohohle důvodu ta akce neproběhne. A je to podle skutečný důvod? No, a to je právě to, o čem já spekulují. I v, tom, I v tom článku, protože, a to jde ruku v ruce s tou druhou zprávou, a já jenom naznačím, ta se má týkat toho, že celý BlizzCon má projít nějakou obměnou, nějakou reimaginací, ostatně takhle je to i pojmenovaný celý ten článek, tak já mám prostě pocit, že to jde ruku v ruce právě s tím, že tady Blizzard vycítil nějakou změnu, ale možná ani v tom, dle mýho, nejsou úplně upřímní, proč k té změně dochází. Jak určitě víte, Blizzard, Activision, King a prostě celý tenhle ten koglomerát, tak je teď v tutle chvíli pod obrovským tlakem tý, toho soudního sporu s DFEH kvůli nevhodnému fungování na pracovišti, obtěžování, diskriminace a další věci, které jsme tady řešili opakovaně. A v těch jednotlivých bodech, které jsme tady probírali právě na základě těch informací ohledně toho soudu, tak zaznělo, že k tomu nevhodnému chování a k nějakému obtěžování mělo dojít právě třeba i na nějakém konu nebo na nějakém veletrhu. A byl mezi nimi i Bliskon, logicky, jako akce, která je prostě Blizzardu a jezdí tam i ty jednotliví vývojáři. A já mám prostě pocit, že jako možná nechtě na sebe teďka ta tu pozornost nechává to spojovat s tou připomínat. kauzou. připomínat to v souvislosti třeba s tím jako apartmánem hmm. Kozbyho a dalšíma věcma. A já vlastně myslím, že nám tady neříkají úplně pravdu v tom, proč to, chtějí, proč, proč to chtějí změnit, proč tu podobu chtějí upravit a mám takový pocit, že to prostě s tím souvisí. Nebo že to vlastně všechno souvisí se vším. Oficiálně, ale to, jak to zaznělo, tak ta imaginace má přijít proto jednoduše proto, že první Bliskon se odehrál už před 16 lety a. To už je prostě doba. To už je prostě uh, dlouhá doba, která logicky uh, už nemusí, ta podoba, která vznikla před 16 lety, tak už nemusí reflektovat to, co je teď moderní, byť skoro jako by se Bliskon nevyvíjel. No, já jako, chtěl říct, ta akce se vyvíjela organické. ano, rok od roku oni dělají. Jako kdyby... Já na to narážím hmm. právě jako takhle přesně, jako přibyl do toho online prodej a prostě nějaký online stupenky, samozřejmě komplet vysílání prostě online, jo, všechny ty přednášky a mohl si to koupit. No a konec prostě i ten program se liší i ten, rok od roku. I ten, a jeho i ten, program, přesně. Takže jako to je vlastně takový zvláštní, ale prostě oni říkají to 16 let, spoustu se toho změnilo a taky uvádí, že Bliskon má být v té moderní éře, která má přijít neznámo kdy. Tady není napsáno, že hned příští listopad už bude nový bliskon, tak má být bezpečnější, přátelštější a vstřícnější vůči všem, má být inkluzivnější, tak aby prostě se nikdo necítil na nějaký úbytě. Takže to je prostě nějaká vize, kterou teďka Blizzard má. Já k tomu ještě doplním, že to zrušení toho letošního ročníku nebo prostě následujícího ročníku, v tom únoru příštího roku, tak zcela jistě nepřichází kvůli obavám z pandemie koronaviru. Jako možná, jo, pokud ta situace teď bude nějakým způsobem vyvíjet, ale minulej víkend na velký ceně Formule 1 v Austinu v Texasu bylo 400 tisíc lidí, jo. Já vím, že to je venku, ale prostě byli na jedné hromadě. A v Americe prostě teď v tuhle chvíli, alespoň podle fotek, který k nám chodí od různých influencerů, a akce, které tam pořádají, tak to jako teď v chvíli není takový problém, jo? Hmm. Jako roušky nebo nějaký prostě omezení a tak dále. Takže to s tím nesouvisí, si myslím, a prostě všechno to jde, bohužel, ruku v ruce prostě s tou kauzou, která je teď v tuhle chvíli na Blizzard zprostředkovaně skrz Activision nalepená. Tak uvidíme, co s tím udělají, snad se to vrátí a snad to bude v pohodě. Jak Zdeněk prásknul na začátku, podle filmu Tiché místo vznikne nová a vůbec první příběhová počítačová hra. Společnost Cyber Interactive ji oznámila, to tichý místo, hezky potichu, fakt docela nenápadně a v podstatě jsme se o tom titulu taky nic moc nedověděli, kromě toho, že se bude jednat o horor, založený tedy na této sérii A Quiet Place, pochopitelně v tom filmu zazářila hlavní roli herečka Emily Blunt. Má jít o singleplayerovou příběhovou strašidelnou adventuru, která nabídne, a to je důležitý, vlastní příběh a taky hratelnost, která podle autorů má zachytit napětí, emoce a drama, kterými se ta série proslavila na stříbeném plátně. Bohužel ani v tomto smyslu nezachází nebo výváři do nějakých detailů, takže nevíme ku příkladu, zda tím původním novým příběhem je míněno to, že v něm budou vystupovat i nové postavy. A nebo zda se třeba některá z těch známých postav vrátí, hmm případně zase dokonce třeba některý z těch herců zopakuje tu roli. Tenhle ten titul vyvíjí nepříliš známý kanadský studio Illogica. Jeho vývojáři dřív pracovali na hrách jako Far Cry nebo Rainbow Six. Konec konců otevřeně se k tomu hlásí, možná právě i ve snaze trošku dodat tomu svým jménu nějaký renomé, nějaký kredit. Vydavatelem, jak už bylo řečeno, je společnost Cyber Interactive, která patří už nějakou dobu do skupiny Embracer Group a to je důležitý, protože si myslím, že i díky tomu mohli trochu víc roztáhnout křídla a pomýšlet na takovéhle věci, licencování značky, ale na druhé straně není to poprvé jejich první zkušenost s hrama podle filmů, protože oni už vydali World War Z a chystají třeba taky Evil Dead The Game, ano. hru, která byla před časem odložená, ale taky se opírá o slavnou filmovou licenci a skoro taky o horor, i když strašidelný úplně jiným způsobem. Creative director této hry, R.S.Lilva Silva, říká, že ten nový titul nenechá, nechá fanoušky prožít to napětí z filmů s ponořením, jaký dosud nezažili, velice obecná konc, nějaká konstrukce nebo fráze. Tým Illogica se pak za tím účelem měl spojit ještě se studiem Epitome, ale žádný další podrobnosti k tomu nemáme, s tím, že jenom mají tyhle ty vývojářské skupiny sdílet stejnou vizi. No a společnost Cyber Interactive pak ještě dodává, že ten úžasný úspěch tichého místa, co by filmu, má jasně dokládat, že publikum žádá další příběhy z tohoto světa, z tohoto vesmíru. Projekt Studia Illogica má dostat vysokým očekáváním, který si diváci obecně pojí se značkou tiché místo a má jít, jak jsem říkal na začátku, o vůbec první velkou videohru, velkou adaptaci, zasazenou do této do, do série. Bohužel žádné další podrobnosti k dispozici hmm. nemáme, jak jsem říkal, to oznámení bylo velice nenápadné, máme minimum detailů, ale víme, respektive dověděli jsme se, že by údajně ta hra měla být už příští rok, navzdory tomu, jak stručný teďka to oznámení bylo a pochopitelně, nebo pochopitelně, bohužel ho v tuhle chvíli nedoprovází ani žádný video nebo obrázky. Hmm. No u toho Quiet Place je to vlastně takový fajn v tom ohledu, že ten svět je nastavený, má nějaký jasně daný pravidlo a ty příběhy, které se tam můžou odehrávat, tak ty vůbec nemusí ani povídat tomu filmu. To je a pravda. může to být prostě fakt cokoliv. Od Ale pojí se s tím nějaké očekávání. Jasně, přesně, určitě, nepochybně. Takže já jsem to vlastně docela zvedavý, byť se mi třeba ten druhý díl tolik nelíbil. Filmovej. No ale pojďme dál, pojďme k Horizon Forbidden West, velký očekávaný hře od vývářů z Guerrilla Collecti Collective, jasně, určitě. Guerrilla Games z Nizozemska, samozřejmě od Sony, ta hra vychází už 18. února na ps 4 na PS5. A tak, jak se to blíží postupně, protože ono se to fakt blíží už je listopad skoro, tak se výváři z Guerrilla, ale samozřejmě i lidi ze Sony, snaží zase malinko roztočit ty marketingové kola, zase jako ty hráče, při, jim připomenout vlastně, na co se můžou těšit. No a sice jsme jsme se nedočkali nějakého vydání nového videa, řekněme, nebo nějakých jako úplně supernových informací na základě nějakých obrázků, ale výváři se vlastně vrátili k State of Play z loňského května, z kon... ne, pardon, z letošního května, z konce letošního května, kde v tom State of Play se 19 minut de facto mluvilo pouze o, o Horizon Forbidden mm -hmm. West a vlastně na základě těch záběrů, které tam byly k dispozici, tak vlastně teďka rozebírali, co všechno bude Aloy, hlavní hrdinka umět dělat. A bavili se zejména na PlayStation blogu, zejména o pohybu, o nějakých gadgetech, ale taky o souboji a o volnosti, který hráč dostane skrz tu hlavní hrdinku, o volnosti pohybu v tom světě a co to taky znamenalo pro ty výváře ve smyslu nějakého designu. Tak první věc, která je taková jako zajímavá, řekněme, tak je to, že Aloy bude využívat augmentovanou realitu kolem sebe. To znamená, že vlastně ty gadgety, které on má k dispozici, všechno to začínalo, že takovým tím, takovým tím trouhelníkovým komunikátorem, lomenou nějakým jako prostě projektorem řekněme tak ona při pohledu do té krajiny bude třeba být schopná identifikovat místa, za který se dá zachytit při nějakém šplhání. A to je dobře vidět v tom videu, případně v nějakém tom krátkém snippetu, který se objevil na blogu PlayStationu. Další věc je to, že můžeš ty, co by hráč a hrdinka Eloy, ochočit víc těch robotických zvířat, který tam jsou a které tam samozřejmě rozšířejí tu celou plejádu těch zvířat, který tam se pohybují v tomhle světě. Budete se moci spolehnout na svůj energetický štít, ten už jsme v té akci viděli, který zároveň funguje, jmenuje se Shield Wing mimo jiné, ten funguje jako jako křídlo, jako jako wing a můžete s ním plachtit, podobně jako v Zelda, nebo já nevím, třeba v Immortals, řekněme, a v dalších podobných hrách, takže můžete splachtit. No a budete mít vystřelovací kotvičku, pull se jmenuje a to je věc, díky které se budete moci přitáhnout, vy k nějaký, k nějaký překážce nebo k nějakému pevnému bodu, ať už vertikálně nebo horizontálně, ale taky budete moci to použít opačně, no stojíte na místě a strhnete něco dolů, nějaký předmět nebo rozbijete něco tím, že to prostě vy z nějakého místa a tím se třeba otevřete nějakou novou, uh, novou cestu, cestu dál. tomu pulkástru právě téhle kotvičce, se tam výváři věnou docela jako, uh, detailně, rozebírají právě uh, k čemu to je a že to je vlastně součást toho designu a že je to vlastně něco, co ti dává tu možnost skutečně se pohybovat v tom světě zcela volně a vlastně dojít třeba i na místa, který by v té jedničce, v Zero Dawn, nebyly vůbec přístupný a vlastně m, použít to, to prostředí uh, interaktivně. Ne koukat na to jenom jako na nějaké kulisy, ale opravdu prostě se nechat zachytit za nějakou věc a dostat se dál. To ale z druhé strany pro výváře bylo nesmírně těžké, říkají sami v tom, v tom blogu, protože museli jako věnovat obrovskou péči tomu testování. Vzhledem k tomu, že když máš takovou volnost, tak je jasný, že ty hráči jako přijdou na něco, na co ty si možná nepřišel, jo, a tomu se chtěli výváři vyvarovat. Prostě zamknout ty místa, kam se ten hráč jako nesmí dostat, jo, řekněme prostě dostat se někam úplně mimo mapu, jo, mm -hmm. nebo prostě úplně mimo ty kulisy, to bylo nežádoucí samozřejmě, ale zároveň prostě jako zachovat tu volnost a zachovat tu plastičnost toho pohybu. Takže to je Něco, co jako museli poměrně dlouho řešit, ale nějaký naší spokojenosti to snad údajně vyřešili. Co se týče toho štítu, toho shieldwingu, tak tam prostě říkali, že je to, to nejlepší, co můžeš použít, když jako zdoláš nějakou vysokou překážku nebo když vylezeš na nějakou vysokou horu, že je to samozřejmě velice efektivní, rychlý způsob, jak se zpátky na zem a zase se vrhnout do toho, do toho boje nebo do toho příběhu ale že je to taky zároveň nástroj, který ti umožní pořádně se pokochat tím světem, protože jak budeš jako plachtit dolů, tak máš samozřejmě dostatek času podívat se do krajiny a i díky třeba na PlayStation 5, díky možnosti, uh, prostě, který ta nová konzole nebo nová generace přináší, tak skutečně vidět do a opravdu se jako podívat, že ten svět je masivní. Důležitou věc, kterou pak výváři z Guerrilla ještě jako potrhují, tak uh, je to, že budeš moci s tou hlavní hrdinkou skutečně jako vyšplhat takřka kamkoliv. Jo, to je prostě zase nějaká proklamace, ale to je právě v kombinaci s tou uh, augmentovanou realitou, právě s tím názorným těch míst a myslím, že v tom krátkém videjku, který tam je na blogu PlayStationu, tak tam je vidět, že uh, Eloy leze skutečně po nějakým jako sloupu, uh, během toho ale samozřejmě taky bojuje nebo nějakým způsobem se snaží uniknout před uh, jedním z těch, uh, z těch, robomonster. No a ten souboj, to je vlastně taková třetí část, uh, který se ten blogový příspěvek týká a i tam je de facto řečeno, že všechno bude větší, lepší a variabilnější, než to bylo v té v jedničce, což se asi dalo očekávat. Uh, logicky uh, nezůstane zkrátka ani jeden typ těch soubojů, to znamená na dálku pomocí toho luku a různých těch šípů. A nejenom toho luku, je tam změněný třeba i takový vystřelovač vybuchujících oštěpů, nebo co to je, pustám si nějaký takový ty pasti, který můžeš střílet na dálku. Tak samozřejmě i ten souboj na blízko, opravdu s tím kopím, tak jak Eloy bojuje, tak to samozřejmě bude zastoupený taky, budeš mít nějaké nový schopnosti, které budeš postupně odemykat, budeš mít nějaký komba, pomocí kterých budeš prostě moci overridovat ty další zvířata, jak jsem naznačoval v tom samotném úvodu a prostě a jednoduše by to mělo být zajímavější, ten souboj a vůbec postup celým tím příběhem. Je jasný, že výváři z Gerily, ale vlastně podobně i jako třeba výváři z Polyphony Digital, autoři Grand Turismo, i o něm se dneska budeme bavit, tak skutečně jako cítí tu potřebu prostě začít to do těch hráčů tlačit a myslím, že můžeme očekávat nějaký další podobné příspěvky a možná i nový videa. Tak pojďme na další novinku a v ní se podíváme na to, že do hry Snowrunner míří vůz Lias a to ne jen takhle, jako by to samo o sobě nestačilo, tak se jedná o dakarský Yeah. Okay. speciál, ale pracuje na něm komunita, šikovní fanoušci, nikoli přímo samotní vývojáři. Do Snowrunneru tak přibude další původně český vůz. Na tuto novinku nás upozornil moder Zidon, který už má na kontě řadu povedených aut, který rozšířili tu zdejší garáž. No a teďka chystá Zidon společně se svým kolegou, který si říká Barek 532, ten zmíněný vůz Lias, který v roce 1985 se vůbec poprvé účastnil rally Paříž-Dakar. Ten původní model, který tyhle dva šikulové využívají, pochází z databáze CG Trader a vytvořil ho Richard Homola. Za účelem té modifikace jeho nákup sponzoroval Lukáš Ruščák, ale tím práce na tom modu, tím nákupem toho existujícího modelu pochopitelně neskončila. Jak Zidon upozornil, tak ten původní model má přibližně 3 miliony polygonů a textury ve vysokém rozlišení, což je něco, co by SnowRunner nepojal, pokud by do toho kluci prostě nezačali sahat a zjednodušovat to. Barek 532 ho proto ten původní model začal zjednodušovat, snížil počet polygonů asi na 250 tisíc a musel v podstatě ten model celý rozebrat a znovu vytvořit ho, protože on má víc než 800 Částí. Předělávají se i ty textury přirozeně, i ty měly vysoké rozlišení a na tom modu jinak zbývá obecně spousta práce, protože to nekončí jenom tím modelem, ale je třeba doladit podle autorů různé detaily a pak se věnovat těm ryzeherním věcem, jako je třeba odpružení, nebo se musí kompletně udělat celý interiér, který nebyl součástí toho původního modelu, ten řešil jenom exteriér. Autoři proto v tuhle chvíli nemůžou slíbit, kdy bude tenhle ten aktuální projekt hotový, za to ale ví s jistotou, že bude fungovat i na konzolích, což by mělo konzolisty pochopitelně potěšit. Nicméně na tomhle místě, na konzolích se hráči budou muset spokojit s neoficiálníma reklamama na té na plachtě kvůli licencím a vůz se tady taky nebude jmenovat Lias. Zidon odhaduje, že už v tuhle chvíli do toho dakarského speciálu investovali desítky hodin a ve výsledku to podle něj můžou být až tisíce. Podle Zidona si mnozí hráči, a to ani třeba fanoušci jejich práce, kteří využívají tyhle ty modifikace, neuvědomují, kolik práce takový mod vlastně obnáší. Já si myslím, hmm. ale, že zdaleka nejdůležitější je pokochat se obrázky, které jste pravděpodobně sledovali během toho toho mýho povídání, případně videm z prototypu, který ještě nezachycuje ten finální model. Konec konců ten prototyp v tu chvíli, kdy my jsme ho dostali do rukou, byl pár týdnů starý, respektive to video, který vy jste jasně. mohli sledovat. Ale musím říct, že to vypadá moc pěkně a že by to zase mohl být zajímavý přírůstek a originální, protože pokud se mi podařilo dohledat, tak ve Snowrunneru zatím žádnej žádný vůz značky Lias nenajdete, mm -hmm. ať už speciální nebo ten klasický. No, pro mě je to obrovská dávka nostalgie, protože uh, já jsem měl. Tenhle, to autíčko, tenhle, to autíčko, No jasně. No jasně, to jasně tak to každý, z 80. Toko, prostě. Smotoko, všechny tyhle ty značky. A měl si taky tatu uh, kolem já měl, světa? Já měl úplně, úplně celou řadu uh, tohohle z, toho, z toho, prostě, co bylo k dispozici. No. Takže jako, jo, pro mě je to prostě těžká, těžká nostalgie. No už. tak my to asi budeme muset vysvětlit tak vidíte. <laughs> asi, jo. Uh, tak pojďme dál, pojďme teda od Liazek k hře Returnal od vývářů z Housemarku. Uh, Tahle hra obdržela už včera uh, další update, update na verzi 2.0, který přináší to, co bylo jedním z mála bodů kritiky, když ta hra v dubnu letošního roku vyšla. V dubnu, chápeš, to je v dubnu, to prostě není možné. Uh, je listopad, už to opakuju po několikátý, skoro samozřejmě, teda neberte mě za slovo. Každopádně, tenhle ten update teda přináší možnost tu hru uložit a odejít z ní pryč. A zase se pak vrátí do toho bodu, kde jste to uložili. To znamená klasický save and exit, který hráči prostě chtěli. Protože pokud jste to dosud bez toho updateu chtěli hrát, tak když jste potřebovali vypnout konzoli, ale třeba se i vypl prout, nebo já nevím, prostě potřebovali jste se přesunout k jinému zařízení, k jiné televizi, tak prostě se vám to restartovalo a v souladu s pravidlama toho roguelite žánru jste byli zase na začátku toho cyklu. Bez zbraní, v úvodní lokaci, anebo teda po polovině té hry jste byli zase v té jako druhé startovní lokaci. Takže takže jako jo, obnášelo to sebou prostě nějaký, jako, nějaký, nějaký trable a ne všichni s tím byli úplně v pohodě. Uh, proto fanoušci tlačili na výváře a výváři vyslyšeli tohle přání. Klasický safe and exit. V tom blogu, uh, zase na blogu PlayStationu, kde to, kde to game director téhle z té hry uh, celý vysvětluje, ten to fungování, tak to mě přijde, tam vysvětloval jako kolo, jo, po druhý, nebo prostě vysvětloval, já nevím, jak funguje prostě tuška, jo, protože tam prostě vysvětluje a to jako vám to, vám to prostě vytvoří ten bod a k němu se pak můžete jako vrátit, ale jako použít, tak on se smaže a už tam jako nebude, prostě není to klasický safe, nemůžete to udělat manuálně. Je to jenom prostě save and exit a má to jenom pár výjimek, nejde to udělat v boss fightu, nebo v průběhu boss fightu, nejde to udělat, když se dostanete v té hře do takové té fáze, kdy se uzamkne ta arena a musíte se z ní vystřílet, prostě zabít konkrétní počet nepřátel, který tam je. To dává smysl. To dává smysl. Nejde to použít v těch first person sekvencích, třeba když ta hlavní hrdinka uh, je v tom domě že a řeší se ten příběh, tak to nejde. A ani během cutscen, což mě nepřekvapuje, ale je to tam zmíněno. ani jiný obvykle nemí <laughs> právě, právě. No a ta druhá věc, důležitá, samozřejmě na drámec opravy nějakých chyb, který v té Byly drobný nějaký bugy a tak, tak uh, přichází uh, Fotomod. Zase rozebraný v celém jednom odstavci, jak funguje fotomod. Je to úplně standardní fotomod. má taky jednu výjimku, nejde použít v těch first-person sekvencích, mm -hmm. v tom baráku, kde to použít jenom všude venku. A máte klasickou nabídku těch věcí, které u fotomódu jsou. To znamená samozřejmě nastavit si ten celý záběr, hloubka ostrosti, jo, natočení, rotace, kamera a tak dále. Jsou tam nějaký filtry, jsou tam nějaké efekty další, jsou tam rámečky, nějaké samolepky a tak dále. A až tu fotku vytvoříte, tak si buď to můžete jako vyscreenshotovat a uloží se vám klasicky mezi. Ostatní screenshoty, které si děláte, anebo to můžete prostě rovnou sdílet na prolinkované sociální sítě. Nic speciálního, ale. Ale k tomu článku je dodáno několik fot, fotografií, které mm -hmm. vytvořili vývojáři během toho testování. A nutno jako říct, že ta hra, aspoň pro mě ta připomínka, to zafungovala, vypadá fakt dobře. Vypadá fakt dobře i v těch detailech. Takže určitě tam jde vytvořit třeba i v kombinaci s těma divokými efektama výbuchů a částicí vytvořit něco moc pěkného. Další novince, se podíváme na GTA, pochopitelně tím myslím tu vylepšenou trilogii, tu kompilaci, která byla oficiálně odhalená teprve před pár dny, ale fanoušci už v tuhle chvíli usilovně dolujou nejrůznější nejrůznější zajímavosti a detaily, které vyplývají mimo jiné z různých povedených srovnávacích videí. Já věřím, že součástí tohoto povídání bude určitě ukázka z nějakého takového srovnávacího videa. Pokud zamíříte k nám na web, tak najdete hned tři z těch nejlepších, které se nám podařilo identifikovat od tří různých autorů, kteří se právě specializují na různý komparační videa a dávají si práci s tím, aby vypíchli nejrůznější detaily. Já musím říct, že tu jejich pozornost oceňuju, protože díky těm videím si možná máme možnost uvědomit, co se za těma konkrétníma slibama, ale jenom na papíře skrývá, protože ten celek pak může působit mnohem zajímavěji než ten soubor částí, když si čteme, jo, je tam vylepšený tohle, tamhle to. No, k tomu se ještě dostaneme, ale to naše povídání se nebude nakonec točit jenom okolo těch novinek technického charakteru. Jak jsem o tom mluvil, samozřejmě už výváři přímo z Rockstaru nám i v těch oficiálních informacích slibovali, že se dočkáme vyššího rozlišení, lepšího nasvícení, přidaných odrazů, detailnějších textů, delší vykreslovací vzdálenosti, realističtějších efektů počasí, přirozenější vegetace nebo modernějších modelů. Tohle všechno ty srovnávací videa ukazují, ale demonstrují to přímo v akci a demonstrují to dohromady. Takže ten výsledek, ten výsledný efekt je mnohem lepší. Vidíš Jasně. ho, vidíš to, jak to vypadalo v té původní hře a uvědomíš si, že když sleduješ možná jenom ten nový trailer sám o sobě, tak ti ani nedojde, kolik změn třeba v té hře vývojáři učinili, protože takhle nějak si to, jak už to u těch remasterů no bývá, obvykle pamatuješ, že to třeba vypadalo. Ačkoliv konkrétně třeba v případě těch modelů a postav bude zřejmě ta komiksovější stylizace, jak se ukazuje, hráči ještě nějakou dobu rozdělovat, ale z těch porovnávacích videí si jde každopádně udělat mnohem lepší představu, teda co se v praxi změnilo a že to ve výsledku ten rozdíl je teda výraznější, než si člověk mohl myslet. Hráči taky ale z toho prvního traileru a obrázku zjistili, že ze hry Grand Theft Auto Vice City zmizela konfederační lajka, kterou měla na triku jedna no, ale... z postav, konkrétně Phil Cassidy, a teďka má místo ní na hrudi lepku na tom triku. Triko stejný, černý triko, ale místo té vlajky, která byla někde uprostřed, se tam teďka nachází bílá lepka. Phil Cassidy se objevuje hned v několika dílech GTA, ale tohleto zmíněný problémový triko nosil jenom ve Vice City, ani ne ve Vice City Stories, pokud si dobře vzpomínám. No a mohlo by to potenciálně podle fanoušků naznačovat, že konfederační vlajka obecně zmizí z GTA, protože ona se tam nachází na víc místech. Nebylo by to žádný velký překvapení, ačkoliv už v tuhle chvíli to některým fanouškům pěkně pije krev, nebo se to stalo zase takovým jablkem sváru, někdo říká, to je dobře, prostě tyhle ty symboly už tam nepatří, někdo jiný říká, to je prostě přepisování historie, jednou to tam bylo, tak to tam nechte, ale chci jenom říct, nebylo by to překvapením, když jsem zmiňoval, že Rockstar by nebyl zdaleka první společností, která se něčeho podobného zbavuje nebo to dřív využívala hmm. a teď jí to není třeba pochutí, protože tuhle tu symboliku se postupně snaží vytlačit ze svých platform třeba i společnosti jako Apple a Twitch a neumožňují tu konfederační vlajku využívat nebo využívat hmm. někomu, kdo na těch platformách působí. Konec konců podobné zásahy do těch starších her nejsou ničím výjimečným. Teď jsme se tady nedávno bavili o tom resident. Evil třeba. Jo, určitě. A tohle to vychází z toho, útoku na ten kapitol, asi jo, ne. Já si nemyslím, že to je nutně to... tím, ale obecně změnama ve Spojených státech v posledních letech, který třeba hmm. uh, některé symboly, které byly třeba tolerované, i když na ně byla nabalená já nevím, nějaká prostě um, historická um, věc, která není do dnešní doby třeba Jasně. úplně urovnána, no, nebo může budit vášně, tak uh, v těch posledních letech se prostě dostala mezi jako nějaký nevítaný symboly nebo něco podobného. To asi úplně nám nepřísluší tady, tady Sůj. rozebírat. No ale když utečeme od té konfederační vlajky závěrem, tak jsme se dověděli ještě jednu zajímavou věc. A sice, že pokud si koupíte krabicovou verzi GTA Trilogy, definitivní edice na Switch, tak přesto, že jste si koupili krabicovku a přesto, že v ní najdete skutečně karty s tou hrou, tak se neobejdete bez stahování, protože nutnost toho dalšího downloadu odhalil obal remástrovaný kompilace, který se objevil třeba na e-shopu řetězce Target. A není v tuhle chvíli tak docela jasný, čím je to způsobený, ale všeobecně se má za to, že Rockstar pravděpodobně nekoupil tu největší možnou kartu, tedy tu kartu s tou největší možnou kapacitou. My jsme se tady tomu opakovaně věnovali, z pohledu to velký problém, už se to několikrát řešilo, že Nintendo si za ty karty nejen v Switch, ale i v těch za ty nechává jako pořádně zaplatit, takže výváři mají o důvod víc jako spořit. A zdá se, a nebyl by Rockstar zdaleka první, že to tady vývojáři prostě hmm. řeší z pohledu hráčů docela nešťastným způsobem. A sice tedy, že ty data, které se jim vejdou, vložili na nějakou kartu nějaký kapacity, ale tam se jim nevešlo všechno a něco se bude dostahovávat, I když na druhé straně objevují se i teorie, že by to mohlo souviset s Vice City a jeho soundtrackem, který možná není uzavřený, na kterým se třeba bude pracovat ještě v době, kdy už ta, ta, cartridge bude Thank cool. Uvidíme, já si myslím, že spekulovat je sice hezký, ale hmm. pravděpodobně bude rozumnější počkat si na ten výsledek, až budeme mít něco oficiálního. Nějaký komentář Rockstar se k tomu zatím mimochodem nevyjádřil. Hmm. No, teď teda jak navázat, protože říká, že spekulovat ne a počkáme si na oficiální. Tak já tady mám zrovna nějakou spekulaci. No, ale, ta je zase, uh, ale, ale ta je taková důležitá, nebo ta je, taková ta je jako důležitá. poměrně zásadní. Přesně tak, a ta se týká toho, jakou, uh, jaký hry nabídne Sony předplatitelům PlayStation Plus v listopadu, tedy v nadcházející měsíci. Uh, už půl roku, je to šest měsíců, kdy každý měsíc Samozřejmě, předtím to bylo taky, ale teď už nepřetržitě půl roku uh, unikají Sony ty informace o tom, co bude další měsíc, než přijde oficiální potvrzení. A poslední tři měsíce uh, to má na svědomí uživatel, který si říká Bill, Bill kun uh, a zveřejňuje to na portále d což je komunikační nebo prostě nějaký diskuzní portál podobný jako já nevím, třeba DZ era nebo, nebo Neoga, dejme tomu. Uh, teďka prostě přináší seznam těch her pro listopad a jako jo, není to Mortal Kombat 10 a debutující, de, debutující hele Plus, nebo uh, PJ Tour 2K21, což je ta aktuální nabídka, ale pořád to jsou jako docela zajímavý tituly a máme důvod myslet si, že ty informace Bill Bill Kuna jsou věrohodný vzhledem k tomu, že ten track record je prostě už čtvrtletní. Tak uh, tou první hrou, na kterou se potenciálně, ale asi docela pravděpodobně můžete těšit, je Kingdoms of Amalur v té re-reckoning verzi, v té nedávno uh, remastrované uh, verzi. Uh, v Ázii údajně a v dalších nějakých vybraných regionech může být Kingdoms of Amalur nahrazený hru The Sexy Brutal. Uh, další titul, který by tam měl být, je First Class Trouble, což je Survival, kooperativní, který je k dispozici na PC v Early Access verzi na Steamu v tuhle chvíli. Má v poslední době smíšené hodnocení, celkově ale dobrý hodnocení. A je to celkem zajímavý titul, který by tady potenciálně, pokud je to pravda, mohl debitovat. Vezmeme-li v úvahu to, že Sony není kamarádka úplně s nějakýma, first, uh, nějakýma Early Access verzema. Takže je dost možný, že First Class Trouble je debitující titul. No a tím třetím titulem, ale nekončíme, je Knockout City, tedy taková ta vybíjená, která vyšla pod hlavičkou i e. Originals, mm -hmm. hra, která se nám docela líbila ale hra, která asi už ztratila možná jako své fanoušky, minimálně se o ní příliš nemluví, tak těžko říct, jak na tom vlastně je, ale měli bychom mít možnost tedy si zahrát takhle bezplatně v úvozovkách nebo v rámci toho předplatného PS+. Nicméně největším lákadlem, asi pravděpodobně teda z toho seznamu, je VR -ková hra The Walking Dead, Saints and Sinners, která vyšla teprve na konci loňského roku, obdržela vysoké hodnocení, má, má osmičky, myslím, že i někdo dával devítky, samozřejmě jsou nižší hodnocení, ale povedený titul, zejména třeba po Overkills The Walking Dead, který úplně zhořel jako papír, byť tohle je samozřejmě trochu jiná hra, a ta by tam prostě měla být dispozici taky jako VR titul. A není jediná, a tady vlastně přichází do nějakého jako spojení informace jednak od Bilbilkuna, ale zároveň oficiální informace od Sony. Sony už před nějakou dobu, Není tak dávno, říkala, že bude oslovat pátý výročí PlayStation VR, který připadá právě na listopad letošního roku a že bude chtít dát hráčům tři tituly vr -kový, navíc nad rámec toho, mm -hmm. co prostě přináší v té klasické nabídce PlayStation Plus. A Bill, Bill Kun říká, tohle je první z těch tří, ty další dva taky vím, co to jsou jako za tituly, ale nebudu vám je teďka tady říkat, protože je stejně, jako velký překvapení, uslyšíte, uvidíte v rámci State of Play, který proběhne dneska večer v 11 hodin. No a tam bychom měli asi se i dočkat toho oficiálního potvrzení, že ty tituly, které jsem tady vyjmenoval, tak jsou ty, které tam skutečně budou. Mají být dispozici od 2. listopadu do 7. prosince. A to je všechno. Tak snad je to pravda, protože ta nabídka je zajímavá. Tak pojďme na další novinku a v ní se podíváme na to, že po roce jsme se dočkali konečně nového traileru na kampaň, to znamená ten singleplayerový nebo převážně singleplayerový obsa hry Halo Infinite. Tenhle titul vychází už 8. prosince, ale na pořádnou prezentace kampaně jsme čekali už od července 2020. Víc než rok to byla ta nechválně proslulá devítiminutová gameplay premiéra, která čelila znační kritice, zejména stran grafiky. No a podle těch dosavadních olasů se zdá, že podobná smršť už tomu novému aktuálnímu videu nehrozí, protože ten titul zjevně prokoukl a i my jsme si tady se Zdeňkem říkali, když jsme to v rychlosti sledovali, společně, že v těch místech, který třeba dřív nějaký kritice čelili, teďka vypadá mnohem, mnohem prostě sebevědomějíc ten titul. Video ukazuje jednak akci na zemi i ve vzduchu, můžeme se podívat v, tom, v těch nových gameplay záběrech na rozhraní, upgradey, anebo třeba taky možnost povolat do akce bojový prostřek na vyžádání, který nám pošlou z nebe, i když nakonec se zřídí na ten povrch poněkud méně elegantně. Fanoušci si můžou prohlídnout známí, ale i noví nepřátelé a hráče taky zaujalo, že ten nechtěný maskot známý jako Craig zřejmě dostal v rámci svý nový image taky vousy. Takže no, i na detailech tohohle toho druhu se zapracovala. Pohled do mapy pak zase odhaluje další aktivity a vedlejší úkoly, ale pochopitelně v tom videu se mluví zejména o tom příběhu, protože mm -hmm. to je na tu kampaň zaměřený. Autoři tady připomínají, že Halo bylo od počátku příběhem Master Chiefa a Cortany, kteří podle nich a podle fanoušků mnozích samozřejmě jsou parťáci nebo byli parťáci chránící lidstvo ale říkají, že to je teďka jenom už vzdálená vzpomínka, protože lidi bojují o přežití, povstali noví nepřátelé a získali vládu nad tím prstencem Zeta Halo, kam se vypravíme. Naštěstí Master Chief je ale zpátky, to žádný tajemství není a vývojáři slibujou, že rovnou v tý dosud největší a nejsvobodnější kampani máme objevit podle autorů skutečnou svobodu v nejotevřenějším dobrodružství z této ságy. Nebudeme navíc nakonec tak docela sami, protože hned naším prvním úkolem bude získat novou umělou inteligenci známou jako The Weapon, dovědět se víc o ní, proč vlastně byla stvořena. A Master Chief především hledá otázku teda odpověď na znepokojivou otázku, co se vlastně stalo s Cortanou a ta odpověď se má nacházet právě někde na tom prestenci Zeta Halo. Je to svět plný zázraků, tajemství a nebezpečí, říkají o tomto tom prostředí vývojáři. Nepřátelé tady mají číhat na každém kroku, mají tu už vybudovaný svoje základny, který je třeba dobít a částečně. Někteří hráči se nad tím pozastavili, že jim to připomíná tak trošku Far Cry, jak je to otevřenější základny, mm -hmm. dobývání. Podle autorů konec konců máme mít i víc svobody než dřív, to včetně toho, jakým způsobem třeba chceme protivníky porazit, nebo jak se právě chceš vlámat do těch základen. A studio jednoduše slibuje úplně novou éru pro sérii Halo jako takovou. Původně mělo Halo Infinite výjít loni v listopadu, mělo doprovodit na trh nový konzole Xbox Series, tak můžeme jenom doufat, že mu ten odklad skutečně prospěl, jak se z toho aktuálního videa zdá a ten jeho opožděný vstup na trh nakonec fanouškům vynahradí to čekání. No a pak bych doplnil jenom v krátkosti, že na tohleto asi 6-7 minutový video o den později nalákalo takový jako cinematický video, už kratší, který má asi minutu a půl, trailer nazvaný Benish Rise, který už je spíš taková jako náladovka, nebo takový mm -hmm. jako klasický trailer v plném slova smyslu, abyste se připravili na to, proti komu vlastně budete bojovat. V polovině října tady Jirka přednášel novinku uh, o Nintendo Switch Online Expansion Pass, což je nová forma prémiově přeplatného služby Switch Online, a je tady a hráči nejsou úplně spokojení. Já nejdřív začnu uh, takovou jako obecnou rekapitulací toho, co tady právě Jirka říkal v polovině října, a to, že tenhle ten Expansion Pass prostě rozšiřuje. Pack je to dokonce. Dokonce pack, jo, máš pravdu, já tam to, mám to, je to takový termín. Jo, máš tíš. pravdu, je to, je to ne pass, ale pack, ano, děkuju. Uh, takže tenhle ten Expansion Pack přináší uh, hry z Nintendo 64 a taky z uh, Sega Genesis Mega Drive, jednoduše řečeno. Uh, ty hry mají online multiplayer, vyšší rozlišení, moderní ukládání, spoustu takových jako pěkných uh, funkcí prvků, ale už když se o tom mluvilo na začátku, tak kritikou podlehala ta cena, protože tohle všechno můžete mít za 50 dolarů ročně a není tam ta možnost koupit si to měsíčně nebo čtvrtletně, jako je u toho základního Switch Online předplatního, který stojí 4 dolary na měsíc, 8 dolarů na čtvrtletí a 20 dolarů za rok. Ano, je tady pořád ta možnost si to koupit v rámci jako rodiny tu rodinu si dělat třeba s kamarádama z celé České republiky. To tady samozřejmě možný je, ale pokud se vám bavit o té základní ceně, tak už v té době, kdy se to o tom mluvilo, aby to bylo to teprve to oznámené, tak už to bohužel teda čelilo té kritice. No ale teď, když to teda jako dorazilo, tak se nejenom média, ale i ty fanoušci jako ptají a vyplatí se to a jako stojí to za to, protože je tam 9 her pro Nintendo 64, je tam nějakých 11 titulů pro, pardon, 14 titulů pro Sega Mega Drive v tuhle chvíli, takže dostanete prostě nějakých 23 titulů který jsou, a to taky někdo jako říká, no prostě 20 až 25 let jako starý hmm. a navíc začínají vyjmenovávat jednotliví lidi, kteří už to vyzkoušeli, ty chyby nebo ty nedostatky těch jednotlivých titulů. Že ty porty vlastně jako nejsou moc dobrý. Jo, že třeba po grafické stránce dochází třeba jako k jak myriád nějakých glitchů, že to není pěkný, že prostě textury vůbec nevypadají jako to, co to mají představovat u těch starších titulů. Navíc ještě potřebujete trochu tu, trochu tu představivost jako vzbudit, ale ani tak to jako nevypadá pěkně. zmiňuje se strašné ovládání u spousty těch titulů, obrovský input lag. Třeba v Ocarina of Time prostě to je nehratelný, říká hmm. jo, jeden prostě z fanoušků, který to hrál a hodil na Twitter krátký video, že prostě pohne ovladačem a čeká sekundu a půl, než udělá ta postavička pohyb, což je prostě uh, strašný. Vybrat se jsem koukal, že třeba některé tituly nepodporují, ačkoliv je původně podporovali. Ano, přesně, že jako i některé funkce ano, které ty původní hry měly, tak to, tak to nemají. Dokonce jsou tam i jako vtipně, třeba v nějakým uh, uh, znázornění toho, jak máš ovládat, v nějakým prostě ovládacím rozhraní, Tak jsou třeba úplně jako změněný ty ovládací prvky, které vlastně jako neodpovídají tomu, co ty máš, co by uh, ovladač, uh -huh. uh, co máš jako k dispozici. Třeba je tam vlastně o 90 stupňů, otočený. Uh, celý ten pravý kříž, jako A, B a ty šipky, jo, prostě vůbec to jako nedává smysl. A těch chyb tam prostě hrozně moc a lidem jako se to nelíbí právě z toho důvodu, že tady jako platíme za něco, co jako má být v určitěm hrám takový jako navíc, prostě jako ty hry všichni znají, to jsou jako jo, věci jako Star Fox 64, Mario Kart 64. Přesně, jsou to klasiky a měli by si zasloužit určitý stupeň A zdá se, že ta cena kterou za to Nintendo chce ročně zaplatit 50 dolarů, tak prostě jednoduše neodpovídá tomu, co ty hráči očekávali, že budou mít a vyjadřují teda svoji nějakou, nějakou, nelibost. My jsme to ještě neskoušeli, uh, nevím, jestli jako se do toho budeme chtít nořit, protože pořád je to prostě uh, nějaká služba navíc, ale jako minimálně z toho, co teďka přichází, a ano, jsou tady magazíny, které to umějí jako pořádně rozmáznout, tohle z toho vínko, tak to jako není pěkný. Hmm. Jo? V tuhle chvíli teda se zdá, že Nintendo malinko asi se odpojilo těch svých fanoušků a Jim úplně přesně to, co by očekávali. Pojďme na další novinku a v ní se podíváme na další rozšíření pro Armu 3, v němž se vydáme do a Jedná se opět o rozšíření od fanoušků, od komunity, který vychází v rámci oficiálního programu Creator DLC pod lavičkou studia Bohemia Interactive. Takhle se už díky nezávislým vývářům Arma 3 postupně rozrostla v dubnu 2019 od expanzi Global Mobilization Cold War Germany, pak letos v květnu o SOG Pre-Fire Pre a v červnu pak o ČL ČSS a Iron Curtain. Teďka přišla řada na další DLCčko v režii, teda talentovaný komunity, jak jsem říkal. Pracují na něm vývojáři, nezávislá skupina Rotators Collective a ti mají pocházet z celé Evropy. Má se jednat o nějaký úzký tým, který prostě nepůsobí pochopitelně v jedněch kancelářích a ti nás lákají na expanzi nazvanou Western Sahara. Už v zimě se vydáme společně s ní do teplejších krajů. Podle vývářů se můžeme těšit na novou rozlehlou mapu, nový zbraně a vybavení hratelné frakce, pochopitelně taky pouštní faunu i floru, anebo originální herní módy. Ve Western Sahara se hráči vžijou do role příslušníků soukromých vojenských složek a budou vysláni na pouštní bojiště. Těšit se máme taky na nový scénáře, pochopitelně. Jedním z nich je takzvaný Extraction, zasazený právě do tohoto otevřeného pouštního světa. Lze ho hrát v singlu, ale i v kooperaci se čtyřmi spoluhráči a v této misi máme sloužit jako operátor soukromý vojenský společnosti Ion Services a jsme vyslaný na pátra a záchranou misi poté, co byl kde si ve fiktivní pouštní provinci Sefrou Ramal, která je zmítaná válkou, zajatý válečný zpravodaj. Budeme tady pátrat po informacích a stopách a následně naším úkolem bude dostat toho uneseného válečného zpravodaje zpátky do bezpečí. Ta mapa zmíněná Sefrou Ramal má mít rozlohu 100 km2, to je myslím úctyhodný. Jde o provinci na severovýchodě fiktivní oblasti Argana a jejím charakteristickým rysem jsou podle vývojářů nekonečný písečný duny a marocká architektura. Pokud jde o ty zmíněné frakce, tak v tomto regionu hráči narazí na mírové jednotky UNA, ty by vám mohly něco připomenout, armádu svobody a nezávislosti Sefravy, povstalecké jednotky kmene Tura, pouštní síly NATO i soukromí vojenské jednotky TION Services. Těšit se podle autorů můžeme na zbraně, jako jsou kulomety Emil Galát, Velko R4, puška SLR nebo útočná puška XMS, případně protiletadlový kanon ZU23. No, prodávám, jak jsem nakoupil, netvářím se, že jsem odborníkem. Používat ale budeme taky útočný dron, tomu rozumím, s modulárníma zbraňovými systémama, přenosný balistický štít, anebo třeba různý typy masek pro přežití v poušti. A kromě toho nám to DLCčko nabídne třeba taky digitální foták, velbloudy, well anebo stany pro uprchlíky. Rozšíření taky nabídne nový multiplayerový mod, nazvaný King of the Dunes, což je variace na King of the Hill. pochopitelně. A vlast se zase hráči mají bránit vlnám nepřátel v kooperaci až pro čtyři. A dokonce tým slibuje dva závodní scénáře, ve kterých vyzveme na souboj s časem skrz ty písečný důně, e, duny e, naše prostě kamarády a známí v závodě Vrana Redstone Dune Rally. Western Sahara vyjde, jak už bylo řečeno, e, pod hlavičkou Bohemia Interactive. Má být do konce roku, bude se prodávat za necelých 7 eur. Přesný datum vydání zatím vývojáři tají, nebo nám neprozradili, mají ho teprve upřesnit. Doplním, že autoři z Rotators Collective mají podle Bohemky přes 10 let zkušeností s formou modů pro nejrůznější hry, a to právě včetně dobře hodnocených minikampaní Call Sign Minotaur a Dunes pro Armu. Pod hlavičkou Creator DLC, tedy toho programu, tak jak jsem o něm mluvil, už se prodalo víc než 350 tisíc placených rozšíření od těch šikovných komunitních tvůrců právě z řad těch expanzí, kterýma jsem tuto novinku na začátku uváděl. Hmm. Pojďme dál, pojďme k další hře o kterým mluví novinář Jess Corden ve svém podcastu Xbox 2. zároveň tady taky samozřejmě se tenhle ten tahle informace objevila na portále Windows Central, kde Jess Cordon píše svoje články Uh, on začíná v tom svým povídání v rámci toho podcastu o tom, uh, že, nebo připomíná, že z NVIDIA v průběhu letošního roku unikl obrovský seznam databáze z, z GeForce Now, kde byly potenciálně i tituly, které ještě nevyšly a o kterých se teprve jedná, s tím, že by mohli přes GeForce Now fungovat. A právě z tohohle z toho seznamu, z, téhle, z té databáze, uh, už Jess Gordon několikrát vypichoval několik nějakých titulů. Zmiňuje například uh, projekt Indus, což je teda kódový označení, nějaký nový 4X strategie, která má údajně vznikat ve studiu Oxide. No a teďka uh, se přesouvá k jinému projektu, projektu Shaolin a přináší nějaký detaily, který se dozvěděl od svých zdrojů uh, blízkých vývoji téhle té hry. Uh, mají o titul, na kterým pracuje Xbox nebo Microsoft, herní divize Microsoftu Xbox, s americkým studiem Brass Lion Entertainment a má jít o third person akční RPG s hiphopovou tematikou a soundtrack má dělat nebo má být složený ze skladeb Wu-Tang Clanu, což je samozřejmě jako jo, jako fakt jako zajímavý, minimálně teda pro příznivce a fanoušky hiphopu ale logicky ta hra nemá být zaměřená jenom pro ně. Jo? To, je, to, je, to, je, jasný. ty samotné spekulace, a je to spekulace, Microsoft tohle nějak nepotvrdil a ani Brass Lion Entertainment o tom takhle konkrétně nemluví, tak tuto spekulaci potvrdil v úvozovkách i Jeff Grab zase ve svém podcastu, kde o tom mluvil a kde zmínil i právě to studio Brass Lion Entertainment, když se vám to někdo konkrétně ptal, takže to jako do sebe tak nějak jako zapadá. jak už jsem říkal, hra by měla zafungovat nejenom na vyznavače hip-hopu, ale taky na všechny, kdo hráli na přelomu tisíciletí kdy prostě pro podobný takovýhle jako experimenty, řekněme, mm -hmm. objevují se neustále, ale prostě v té době asi proto ta společnost a ta, ta, ta jako celá herní kultura možná byla jako, jako otevřenější, možná k tomu spojování mm -hmm. s nějakými jinými odvětvími, ale jak říkám, to neznamená, že by teď takovýhle hry nevycházely nebo hry, které by byly prostě napojené na osobnosti, hudebníky, sportovce a tak no, dále. Já prostě... jsem zapomněl jméno a vybavil jsem si s chodou titul, ve... to byla akční adventura, ve které jsme hráli za sprayera. Jo, jo, jasně. Tak tak... Jsme... Nebylo by nic neobvyklého, kdyby se to to dneska objevilo, ale prostě dřív to bylo takový jako víc prostě na pořadu. právě třeba Jeff Grab, ale samozřejmě před ním i Jess Gordon zmiňuje Dev Jam Vendetu, bojovku, která byla celá protkaná prostě hip hopem z éry PlayStation 2. To nebyla na trojice, mm -hmm. to bylo na jo, jo. jo, Takže přesně, je to taková jako připomínka možná jako času. Ale z druhé strany, a to právě říká že v Grab, by tahle hra, ta nová vznikající projekt Shaolin, tak by prostě neměla být jako žádným retro titulem a má mít ty nejmodernější prvky, věci, který se používají teď, jako je třeba loot, Jo, v té hře má být hmm. nějaký lůd, takže máte získávat nějaký nové zbraně a vybavení. Má mít procedurálně generovaný a říkají dungeony, takže je to jako akční hiphopový RPG s, s, dun v kanálu. s dungeonama. V kanálech možná možná ten dungeon spíš jako obecný termín, prostě nějakého jako uh, podzemí. A zároveň taky po uvedení té hry, až jako vyjde, pokud vyjde, je to pravda, tak má být samozřejmě podporovaná po nějakou delší dobu a vlastně vykazovat nějaký prvky live service her. Jo? Mít prostě ten obsah, který bude hráčům třeba za nějaký malý peníze. Neustále chodit, chodit na jejich harddisky. No a co se týče toho studia, Brassline Entertainment, několikrát zmíněný, je to malý studio, pravděpodobně jste o něm asi neslyšeli, což je v pořádku, protože říkám, je fakt malý a nemá na svém kontě žádnou videohru. Zatím sídlí v New Yorku, schání už nějakou dobu podle Twitterové aktivity nový zaměstnance, aktuálně čtyři místa otevřený, před časem, a to myslím tím asi před měsícem, scháněli game designéra, docela důležitou pozici na to, pokud chceš vytvořit nějakou hru. No a ten game designer se měl podílet na nějakým neo známeným akčním RPGčku, takže tady to do sebe hmm. zapadá. No a zapadá to i částečně tím zaměřením Bráslan Entertainment, protože Bráslan Entertainment si na sebe bere tu jako úlohu soustředit se na černožské a další tradičně marginalizované postavy, kultury a příběhy, kam nepochybně jako spadá, to je zcela bezdeba, takže, a i když teda není marginalizovaný, to asi ne, ale prostě tou kulturou je logicky definovaný do velké míry, takže i tady to prostě do sebe nějakým způsobem zapadá. Brasil Entertainment v tuhle chvíli pracuje na na vytvoření vlastního jako fiktivního vesmíru, který mu říká Corner Wolves, a má do něj by zasazená první nějaká jako věc. Ta věc je příběh ženy jménem Jess, která v Harlemu v 90. letech pátrá po vrahovi svého otce, a tohle nemá být videohra ale má to být jako rozhlasová hra, i když v dnešní době se nemůže říkat rozhlasová, ale podcastová. takže tak je, úplný metaverse Takže zase. takhle je to jako, jako vytvořený. A údajně teda do toho Cornwalls má logicky teda spadat i projekt Shaolin. Dobrá, tak pojďme na další zprávu a v ní si povíme něco o tom, že Shadow Warrior 3 se odkládá na příští rok. Výváři ze studia Flying Wild Hawk oznámili, že letos už hra nestihne vít a dočkáme se jí na přes rok, i když neupřesnili žádný bližší termín. Potřebují jednu, autoři víc času na to, aby všechno vychytali, ale aby možná tým z Polska trošku zmírnil tohleto zklamání případných fanoušků, tak to oznámení trochu netradičně doprovodil novým přibližně minutovým trailerem, což není běžný, ale vlastně v té souvislosti napadlo, proč to takhle nedělají všichni. Ono je to docela dobrá náplast jako na tu polístku. No, Shadow no. Warrior 3 jako takový míří na PC, Xbox a PlayStation a vzhledem k tomu, že dosud neměl stanovený přesný datum vydání, až když se mluvilo o roku 2021, pravděpodobně ten odklad by pro vás neměl být velký Překvapením. Na tomhle místě se určitě sluší doplnit, že varšovský tým Flying Wild Hawk hru oznámil loni v červenci, v listopadu 2020 pak tyhle ty polský výváře koupila společnost Embracer Group, prostřednictvím své firmy Koch Media. Flying Wild, Hog Hawk ale nepřipravují jenom tuhle akci. Shadow Warrior 3 a to by potenciálně mohlo být jedním z důvodů, proč třeba nabírá nějaký spoždění, protože oni ještě letos měli dokončit taky strašidelný western nazvaný Evil West. Jehož vydavatelem je společnost Focus Entertainment. O něm jsme ale nic neslyšeli už od Game Awards 2020, kde byl oficiálně představený a tím ten výčet těch připravených projektů pořád nekončí, protože kromě tohohle nebo těchto těch dvou věcí ve spolupráci s Leonardem Menchiarim, který vytvořil The Eternal Castle, takovou tu pseudo retro hru, tak chystají v rámci týmu, který pro změnu sídlí, protože oni jsou z Varšavy ve městě Rešov, výpravu do feudálního Japonska pod názvem Trek to Yomi. O ní jsme si taky povídali před pár měsíci. Tento ten titul taky vydá společnost Developer Digital, stejně jako Shadow Warrior 3. by měl příští rok a konečně poslední rozpracovanou hrou od Flying Wild Hog jsou Space Punks, který vznikají pro změnu v Krakově. Jejich vydavatelem je Jagex a tady by plná verze měla dorazit na přes rok, takže není divu, že autoři nestíhají, snad si neukousli příliš velký sousto. Já chápu, že na každém tom titulu dělá jiný tým, nenutní ti samí lidé, ale umím si představit, že to může do těch plánů vstupovat. Hmm. Teďka pojďme ke Grand Turismu v sedmičce. V podobném duchu, jako nedávno, a myslím, že to bylo v pondělí, možná v pátek, nevím, tak jsme tady rozebírali takový krátký video, ve kterém vystoupil Kazunori Yamauchi, designer téhle hry a taky šéf studia Polyphony Digital. A tam mluvil o automobilové kultuře v tom videu, který jsme tady rozebírali naposled. No a teď aktuálně přišlo další podobně laděný video, zase s Kazunori Yamauchim v hlavní roli, která tam sedí. A tentokrát vypráví o automobilové kultuře ale o sběratelství aut což je podle toho předchozího videa součást automobilové kultury. Jednoduše řečeno mluví o tom, že v Gran Turismo 7, chystaný, který vychází v březnu příštího roku, tak má být přes 400 vozidel. GT Planet, odborníci nejenom na tuto sérii, ale závodní hry obecně, tak říkají, že jich má být kolem 420, to je jejich nějaký výčet, který dokázali nějak dát dohromady, ale taky upozorňují, že velká část, asi čtvrtina z těch aut, které budou v GT7, vlastně jsou modely a auta z posledního Gran Turismo Sport, toho spin-offu, řekněme, nebo Prostě posledního gran V tomhle novém videu, který je prostě krátký, má minutku a půl, tak jsme viděli několik novinek a taky některé dřívější auta, které ale dosud jsme viděli třeba jen v obrázcích nebo na obrázku, na statickém obrázku. No a jedním z nejzajímavějších je Alfa Romeo 8C 2300, což je to 8C, to byla řada pro závodní a sportovní auta, ale bavíme se o autech z 30. let minulého století, ale. Hezký, pěkný, pěkný auto. No a o trochu mladší je taky v záběrech vidět Mercedes-Benz 300 SL V194, to je z 50. let, taky bych řekl jako hezký auto, napak modernější v porovnání s tímhle jako Ferrari 250 GT, Nissan GT R, LM Nismo, nebo Pontiac Firebird Trans M. Těch aut ale bude opravdu hodně, pokud vás to zajímá, na GT Planet jsou jako vypsaný, jsou tam samozřejmě vždycky odhalený ty auta, když tam obývají třeba na, nějakým, na nějaký stěně za Kazunorym a Maučim, jo, tak to prostě Identifikují odborníci. Já zase až takový odborní auto nejsem. Uh, nicméně prostě dává se to do hormady, ten seznam, jako se dalo očekávat. 420 dobrý číslo. Zároveň taky, to je poslední věc, v tom novém videu dojde k potvrzení toho, že v Grand Turismo 7 bude okruh Apricot Hill, což je okruh, který se poprvé objevil v GT2 a prostě se vrací společně s celou plejádou a dalších, který uh, prostupují historii Gran Turisma a vlastně plnějí to, co uh, řekl Kazunori Mauči a to, že GT7 prostě bude ta ultimátní Gran Turismo hra, která bude samozřejmě co nejmodernější, ale zároveň taky chce uctít tu historii celé této značky. Pokud máte rádi titul Pokémon Go, tak byste měli zbystřit, protože Niantic vydal svoji novinku nazvanou Pikmin Bloom. I ta je inspirovaná sérií od Nintendo, takovou velice atypickou strategií. Ovšem, myslím si, že v podání této nový mobilní AR hry se tomu před předobrazu celkem pochopitelně vzdálí. Tato novinka vychází dnes. Vychází globálně, i když by v jednotlivých regionech měla startovat s nějakým časovým odstupem, tak by se měli toho vydání dočkat hráči po celém světě. Je k dispozici pro mobilní operační systémy iOS a Android. A jedná se pochopitelně o free-to-play titul, který je. A jeho ekonomika podpořená nějakýma mikrotransakcemi. Pokud máte takový mar, nebo matné tušení, že jste o Pikmin Blue už slyšeli v minulosti, tak ano, tenhle titul se už letos v březnu oficiálně představil, byl oznámený a začal se testovat v Singapuru. Teď bychom se ale měli hmm. dočkat všichni po celém světě. Výváři ze studia Turtle Rock se pochlubili tím, že její hru, nejnovější titul Back for Blood, si už vyzkoušelo 6 milionů lidí. Je to úctyhodný číslo, určitě jo. Co se týče statistik aktivních hráčů na Steamu, neznáme samozřejmě zbytek z konzolí, ale na Steamu, tak za poslední 24 hodin jich najednou v tom maximu hrálo 32 tisíc, což mi přijde fajn, rozhodně Lepší to pěkně, než uh, co se týče her, který jsme tady rozebírali v nějaký poslední době, uh, který na tom nebyly tak dobře. Uh, takže ano, té hře se daří, ale z druhé strany je nutný jako říct: 6 milionů lidí neznamená, že 6 milionů lidí si to koupilo, protože ta hra je na Game Passu a ten Game Pass si myslím, že tam hraje dost významnou roli. V tomhle případě ostatně to zaznívalo i od vás, kdo jste sledovali třeba naši recenzi nebo náš nějaký stream. Beat Saber ve verzi pro PlayStation VR se dočkal multiplayeru pro pět lidí, už je k dispozici ten multiplayerový update, je pochopitelně zdarma, ale k tomu, abyste si ten multiplayer v Beat Saberu ve VR verzi, tedy z PlayStation VR na hlavě, užili, tak budete potřebovat předplatný aktivní PlayStation Plus, tak jako u jakýkoliv jiného multiplayerového placeného titulu. Bohužel tato hra nenabízí podporu pro cross platform multiplayer s Questem nebo PC headsetama. A ano, pokud byste měli pocit, že o něčem takovým už jste v minulosti slyšeli, tak byste tušili správně, protože do ostatních verzí Beat Saberu se tenhle multiplayerový update dostal už v říjnu 2020, tehdy bylo oznámené, že ta PlayStationová verze nabere nějaký spoždění, že byla odložena, nakonec to trvalo v podstatě celý další rok a co se mi podařilo dohledat, tak dokonce někteří hráči už se obávali, byť to nebylo nikdy oficiálně zrušený nebo výváření, tak jo nenaznačovali, jestli vůbec se na ten update multiplayeru dostane. Každopádně i bez něj, a ten nepochybně tu popularitu hry ještě podpoří, jsem koukal, že se opakoval. Beat Saber na předních příčkách těch nejprodávanějších her na PlayStation Store pro VR segment. Hmm. Hmm. Far Cry 6 to je další uh, hra, který se týká novinka, kterou pro nás máme. Uh, vracíme se k této záležitosti proto, protože se k ní mají vrátit i hráči. Uh, tak zní alespoň obsah e-mailu, který začíná Ubisoft rozasílat na všechny strany, všem, kdo prostě měli svůj účet slinkovaný právě s tou hrou a mají tam ten e-mail uvedený. No a v předmětu toho e-mailu, který přijde od Antona Castilla, od koho jiného, od diktátora na jaře, tak v tom předmětu stojí zklamal si mě, úplně si to představu, jak to říká, tím svým hlasem. Zároveň v tom e mailu stojí takový jako proklamace typu Chci ti poděkovat, že mi dáváš tolik volnosti na jaře. Per to s nadhledem, aspoň víš, že je jara v dobrých rukou, říká Anton Castillo. Nicméně v závěru je prostě napsáno, myslím si, že jako umíš tuhle práci zvládnout trochu líp. Jo, takže je to takový jako volání do akce, aby se hráči vrátili. Původně to vypadalo tak, že to dostávají jenom hráči, kteří to třeba nedohráli, Uhum. Takže de facto tady můžeme mluvit o tom, že vás prostě diktátor nebo hlavní záporák té hry prosí, abyste se vrátili mu nakopat prdel, to mi přijde jako zajímavý. No, ale je to takový, ale... jako ještě Netflix prosí, aby si dokoukal nějaký seriál. Možná, možná, ale pak se začaly objevovat jako příspěvky od lidí, kteří samozřejmě teda ukazovali ten, ten, svůj e-mail, ano. kde je nějaká základní statistika, kolik si odehrál, kolik si zabil nepřátel, kolik si objevil toho prostoru na té na mapě. A jako někteří lidi říkají, hele, já jsem odehrál 47 hodin, jo? já jsem tu hru dokončil, takže jako, co, jako, proč mě volají zpátky. Takže ano, logicky, prostě jako vlastně je to proto, že Ubisoft vás chce zpátky, abyste si koupili nějaké věci, abyste single playerovou hru trochu jako podpořili těma penězma a dali jste Ubisoftu zase trochu jako rychnout, aby mohli pracovat dál na dalších hrách, trochu na cásky, ale takhle to prostě je. No, u Ubisoftu ještě chviličku zůstaneme, uvidíte, že i pokud tohle považujete za takový z jeho druhu drobný marketingový přešlap, že to jde ještě hůř, protože Ubisoft upozornil svý zákazníky a hráče na to, jaký aplikace by neměly používat v kombinaci se jejich hrama. Jinými slovy, jaký aplikace by vám neměli na PC běžet na pozadí, neměli byste mít, mít je spuštěný, zatímco hrajete třeba Assassina a nebo dejme tomu Far Cry, s tím odvoláním, že když takový aplikace budete mít spuštěný, tak Ubisoft vám prostě vlastně nemůže zaručovat, že ty hry nebudou mít nějaký problémy, že by ty hry mohly padat, mohly by mít nižší výkon, mohli by prostě běžet hůř, než by běžet měly a že jednoduše řešeno takovýhle aplikace a programy máte vypnout. No ale úcty hodnej a pozoru hodnej je ten seznam těch aplikací. Já ho ani nebudu číst celý, ale jsou mezi nima služby a programy jako Skype, OBS, XSplit, jsou tam různé torrentové aplikace, no u těch by se to dalo pochopit, ale třeba taky TeamSpeak, Discord, virtualizační nástroje. Jinými slovy, řada hráčů se pozastavuje nad tím, jestli by možná spíš Ubisoft neměl zapracovat na kompatibilitě své hry s těma těma a lépe řečeno, na nějaký nekonfliktnosti, když u jiných her to třeba problém nebývá a tady se mluví o tom, že s tím Ubisoft nějaký problém má, i když někdo říká, možná to taky není úplně jenom o výkonu té hry, ale o konfliktu mezi těma zmíněnými aplikacemi a nějakým DRM, který samozřejmě chrání hry od Ubisoftu. Poslední novinka se týká hry Sackboy od vývářů Sumo Digital, která by se mohla objevit na PC. Řeč je pochopitelně o hře Sackboy Big Adventure, té poslední hře, která vyšla a která zatím je pouze PlayStationovou exkluzivitou. Nicméně to, že se má objevit na PC, začíná být docela pravděpodobný. Odkud vycházíme? Vycházíme od redditového příspěvku uživatele, který si říká Penguin6245 a následně taky od Insidera, který si říká Okami a mnohokrát jsme ho tady zmiňovali. Oni totiž začali dávat dohromady nějaké informace, které Jdou proti sobě a začínají se takhle potvrzovat. Ten Redditový příspěvek mluví o tom, že se na Steamu v databázi, tak jak ji zveřejňuje SteamDB, DB, ta neoficiální stránka Pavla Jundika, tak že tam se objevil prostě nějaký zápis, který je takový jako podezřelej, nemá samozřejmě to svoje jméno, zatím je vyjádřený pouze nějakým ID, nějakým číslem, ale jsou tam ty informace o těch změnách, které tam vlastně na té stránce té konkrétní hry probíhají, a jsou tam nějaké informace, třeba jako, že jeden z těch buildů, se jmenuje Sumo QA, což jako lidi říkají, tak to je jako Sumo QA, jako testovací oddělení nebo jako uh, kontrolní oddělení prostě Sumo Digital, je to, je to jako ono. A když scrollujete dál tou stránkou, která prostě je plná nějakých takových jako různých odkazů přesně na ty branche a na nějaký verze a tak dál, tak tam je napsáno někde, že je tam nějaký obsah označený marmelade, marmeláda. No a o tohle z toho bodu se právě Okami vracil k tomu už dneska jednou zmíněnému úniku z databáze GeForce Now od NVIDIA, kde byl Sackboy uvedený taky s kodovým označením Project Marmalade. A teď to začíná jako všechno se do sebe hezky hmm. uh, padat. Tak dočkáme se už dneska večer. 11, když jako uh, výváři říkali, že mají i nějaké odhalení, že to budou vlastně věci, které jako přicházejí od third party uh, nějakých studií. Tak to bylo uh, sakra rychle potom God of War. To, by, to by, se dělo. Jasně, jako nějaký doplněk hmm. God of War. To já jsem ani nezmínil, ano, jasně, prostě Sony má ráda PC hry God of War, že jo, pak Uncharted no, Nejvíc Days Gone a, další, který přicházeli tím svým oznámením. Tak uh, uvidíme. Já myslím, že vlastně potenciálně dnešní večer může být zajímavý, ale nechci vzbuzovat uh, nějaký falešný jako O očekávání příliš vysoký. Mm third party věci, spíš menší. Sekboy by byl takový střední, a to, že to je písíčková no, Ale hra, zase na druhé no, straně hra, v něčem jako. by byl teda jako výjimečný zatím, a to tím, ano. že by přišel výrazně dřív ten port než ty předchozí hry. To je pravda, protože někdo to je by, hra by mohl říct listopadu loňského roku. Přesně, a někdo by mohl říct, no tak ono to možná nebylo tak úspěšný, ale úspěšný je úspěšný, znamenalo by to, že se poruší takový ten precedent dva až tři roky, než dojde na písíčkovou verzi. A ačkoliv já teda porty pro písíčko hráčům určitě na Windows přeju, tak je mi jasný, že by to zase mohlo nějaký tradiční konzervativní, okay. dejme tomu uživatele Playstationu trochu znepokojit. Taky okay, takový uh, bavlnkový hand granát. No tak uvidíme. <laughs> prostě večer. Uh, my to budeme sledovat, nebudeme to streamovat, ale uh, logicky v pátek. Co v pátek? V pátek, vlastně v pátek? No, možná no, něco, ve čtvrtek v vlastně v pát? No, možná ve čtvrtek a něco. V státní svátek týk. vždycky to úplně rozbíjí, ale s tím si poradíme. Tak se mi to hezky a uvidíme se zase brzy. Ahoj. Čau.